Jak se učíme o našich moderních dějinách a umíme o historii vzdělávat? Můj dnešní host učil na řadě pražských gymnázií a řadu let pracoval v Ústavu pro studium totalitních režimů. Teď spolupracuje s Národním pedagogickým institutem a učí na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy. Didaktik, dějepisu, učitel, historik Jaroslav Pinkas je mým dnešním hostem. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Michal Rozsypal a přeji dobrý poslech. Osobnost plus. Potěšilo vás, pane Pinkasi, kolik lidí se zajímá o to, jak se na školách učí dějepis? Myslím, že to je potěšující a ukazuje to určitou změnu trendu po letech určité apatie a určitého zoufalství ze školní výuky, která se projevovala třeba i tím, že vznikaly nové soukromé školy nabízející alternativní přístupy k výuce, tak se mi zdá, že ten trend se obrací a že široká veřejnost i odborná veřejnost se daleko více zajímá nejenom o výuku soudobých dějin, ale o vzdělávání a to, jak se učí obecně. Já jsem se na to ptal proto, protože během těch posledních týdnů tady byla jakási polemika, veřejná diskuze nad knihou Soudobé dějiny, nad učebnicí Soudobé dějiny. Já už se k té podstatě nechci vracet, protože padlo mnohé, desítky rozhovorů, desítky článků, ale spíš mě zajímá, jestli podle vašeho názoru tady šlo o jakýsi střet a jakousi diskuzi nad tím, jak vůbec moderní dějiny učit. Myslím si, že to bylo v pozadí toho sporu a ten spor samozřejmě neskončil jaksi verdiktem ministerstva školství. On je to spor vlastně ideový, trvá dál. A je to spor o to, jak vlastně nahlížet na výuku dějin, zda ta výuka má být, řekněme, jakýmsi rezervoárem a kánonem interpretací, které předávají starší generace těm mladším, anebo jestli to je skutečně dynamická struktura, která vzniká v nějakém dialogu všech generací nejenom tedy s výklady a pamětnickými zkušenostmi, ale i s dalšími typy pramenů. Kam se tedy posouvá to moderní přemýšlení o výuce a interpretaci moderních dějin? No, řekněme, že ten model, který tady nastiňuji, to je, že výuka historie by měla být záležitostí nějakého dialogu mezi žáky, učiteli a prameny, historickými prameny, tak to je něco, co vlastně je konsenzem na západě už nějakých 20-30 let. To není žádná jako úplná novinka. A je to cosi, v čem má třeba česká didaktika obecně jako určitý dluh v tom, že tady to starší transmisivní pojetí založené na tom, že se ty obsahy prostě předávají a diktují, tak je velmi silné a ta tradice takového jako solidního v uvozovkách rakousko-uherského školství tak tady pořád přetrvává, ale znovu vracím se k té úvodní své poznámce, mám pocit, že se to v poslední době velmi rychle mění. Není ale to předávání těch faktů historických vlastně tou podstatou učení se o historii? Není to tak, že abych mohl interpretovat nebo kriticky nahlížet, kriticky analyzovat na historii, tak ale v první řadě se potřebuju naučit a zjistit ta nespochybnitelná fakta, data, osobnosti? Nepochybně. Ono se to staví do takového jako opravdu falešné opozice. Předpokladem interpretace je znalost faktů a my, teď myslím i své bývalé kolegy z oddělení vzdělávání, jsme nikdy netvrdili, že interpretace je něco jiného než znalost faktů. A vždycky jsme říkali, že předpokladem interpretace je znalost faktů. Otázka je, kolik těch faktů musí žáci znát. To už je otázka k diskuzi, otázka, která třeba teď aktuálně se probírá v rámci existujících takzvaných velkých revizí rámcových vzdělávacích programů, kdy ta otázka jako obsahu je cosi, co se neustále diskutuje, ale vlastně do té redukce se nikomu moc nechce. Když pak se provede, tak z toho bývá takovýhle poprask mediálně, jak ukázal koneckonců i diskuze o té vámi zmiňované učebnici. Říkáte, že je otázka, kolik faktů musí studenti znát. Existuje na to odpověď? A platí, že méně je více? A nebo naopak, že v době informačních technologií, v době dezinformací je potřeba znát těch faktů co nejvíc, aby člověk měl co nejpevnější základy? Tady se naštěstí můžeme opřít o kognitivní psychologii, pedagogickou psychologii, která nám jasně říká, že nemůžeme přetěžovat paměť žáků, protože sice třeba uspokojíme své kulturní půdy v uvozovkách tím, že to do nich nahustíme, ale ono to v nich stejně nezůstane, protože prostě to vypustí. A zkrátka tady platí jednoznačně, že méně je více. Otázka je, kolik toho jak si definovat a kde je ten základ, to je otázka za milion, protože to je předmět prostě mnoha diskuzí a mnoha polemik a znova tady odkazuju na tu probíhající diskuzi ohledně rámcových vzdělávacích programů, která je vlastně do značné míry postavena na redukci obsahu a teď samozřejmě se to v té veřejnosti, a nejenom odborné, ale i široké, jak si střetává, jak to, že by děti neměly něco znát, ale ono to jaksi je zcela přirozené v tom informačním věku, protože je potřeba si uvědomit, že skutečně ty data, ty informace jsou velmi rychle přístupné ve srovnání se situací před 20-30 lety a neznamená to, že by žáci neměli nic znát. Znova se vracím k tomu, že ta faktografický jako penzum je nezbytný. Nicméně je důležitý orientovat se i na jiný dimenze myšlení, nejenom faktografickou, ale i konceptuální, procedurální. A to je něco, co ten tradiční dějepis a tradiční výuka moc nenabízí. No, ale aby ta redukce obsahu potom ve finále nevedla k tomu, že ten obsah bude tak zredukován, že potom budu schopen uvěřit jakékoliv hlouposti, kterou si dočtu na internetu, protože prostě nebudu mít ten faktografický základ. To si nemyslím. No to funguje spíš naopak. Když nemáte rozvinuté schopnosti jako fact-checkingu, prostě ověřování těch faktů, tak naopak uvěříte prostě charismatickému řečníkovi prostě proto, že se tváří seriózně a že právě třeba má faktografické jaksi penzum dostatečné. Ono skutečně není složité vystavit nějaký manipulativní příběh na základě jako těch korektních, jednoduchých dat. Musíte také vnímat nejenom jednotlivá fakta, ale i ty narrativy, způsoby, jakým je to vyprávěno, komu ku prospěchu, cui bono, jak se říká. A to prostě musíte naučit žáky. A pokud jim budete říkat jenom data, tak tu schopnost, tuhle dovednost si neosvojí. Pojďme si to ukázat na konkrétním příkladu, prosím. Dnes si připomínáme v noci ze včerejška na dnešek 85. výročí takzvané Mnichovské dohody. Jak tuto konkrétní historickou událost podle vás ideálně předat žákům 9. tříd? Neexistuje jeden univerzální příklad, to bych řekl na úvod. Když tady zvolím nějaký příklad, tak je to jeden z možných přístupů. A to, co bych třeba navrhl, je ukázat, jakým způsobem Mnichov 38 prožívali různé části československého obyvatelstva. Protože zcela jinak k němu přistupovali etničtí Češi, jinak Slováci a úplně jinak Němci ze Sudet. Čili důležité podle vás je, aby žáci, studenti pochopili ty různé motivace, různé přístupy, různou interpretaci právě jednotlivých skupin obyvatelstva? Jeden z důležitých cílů historického vzdělání je pochopení dobových aktérů a toho, že doboví aktéři ty historické události prožívali různě. Je známá ta fotografie, jaksi zachycující sudetské Němky, hajlující Adolfu Hitlerovi, který přijíždí do Sudet, aby triumfálně tedy jaksi přivítal ty své nové jaksi podané. A ta fotka prostě bez znalosti kontextu může vyvolávat jako řadu otázek. Je potřeba prostě přivést žáky k tomu, aby pochopili, že ty hajlující ženy nemusely být fanatické nacistky. Prostě nechtěli žít v Československé republice. Je už také důležité jenom to, jak se o Mnichovu mluví, protože, jak jsem se díval do učebnice soudobé dějiny, tak tam nabízíte emoce, Mnichov budí silné emoce, ale právě prostřednictvím těch dobových fotografií, jak teď tady zmiňujete, ale slovo zrada se tam nikdy neobjevuje. Je už to vlastně interpretace nebo emoční zabarvení toho konkrétního historického okamžiku, jestli použiju slovo dohoda nebo slovo zrada? Jednoznačně. Ten motiv zrady byl zcela pochopitelný v září 1938, kdy prostě se to obyvatelstvo vyrovnávalo jaksi s touto tragédií pro stát, ale s odstupem 80 let už jaksi si myslím, že není v vážně míněných výkladech historických relevantní. Konec konců historici k tomu dospěli už před více než 30 lety a myslím si, že v odborné historické obci panuje konsenzus, že používat to slovo zrada vlastně není vhodné právě proto, že je spojeno s jednou velmi výraznou interpretací. Ono je to pochopitelné, v kulturní paměti je to usazené, máme jaksi ty Halasovy verše, zní zrady zvon, zní zrady zvon, ale je potřeba prostě od toho trochu poodstoupit a nenechat diktovat emoce, to, jak ty dějiny vnímáme. Tím neříkám, že ty emoce nejsou důležité. Rozumím, ale zase se zamýšlím nad tím, když tedy odstoupíme od té zrady, aby se nám ta historická interpretace nepřeklopila do nějakého druhého extrému, jako abychom to nebrali jako něco to řeknu možná hloupě, ale jako pozitivního, rozumíte mi, kam tím míří? Rozumím. Aby to zachovat ten neutrální a věcný tón. Aby to nesměřovalo k nějakému bezbřehému relativismu, tak, který prostě tak úplně jako odsune hodnoty někam pryč ze sféry historické analýzy. To je velice jako podstatná připomínka a já bych tady připomněl, že zaujetí nebo porozumění historické perspektivy je jedním z principů historického myšlení, nikoli jediným. Velice dalším podstatným prvkem je rozvíjení vztahu k minulosti a schopnost vynášet poučené etické soudy o tom, co se stalo v minulosti. Ale abychom mohli, takový soud má vždycky dvě fáze, řekněme. První je porozumění té historické události v kontextu a teprve potom zhodnocení té historické události z pohledu našich současných hodnot. Ale nemůžeme tu fázi jedna přeskočit. Musíme prostě provést tu historickou analýzu a pak až pak provést ten historický soud etický, který prostě řekne, že porušování smluv je prostě chybné a že z kontextu dalšího vývoje se prostě politika Chamberlaina, Daladiera a dalších západních jaksi státníků, kteří za to byli zodpovědní, tak byla chybná. Historik a profesor mezinárodních vztahů na Boston University Igor Lukeš před několika lety v Respektu řekl toto. Myslím, že jsme se k Mnichovu ještě vůbec nebyli schopni postavit. Celé generace mluví o zradě, která se částečně udála, ale částečně nikoli. Tragédie meziválečného Československa spočívá v tom, že se Češi ve chvíli, kdy byli na vrcholu, nechovali velkoryse. Umíme se podle vás, pane Pinkasi, postavit k Mnichovu? Já nemám rád takhle generalizující otázky. Já vždycky na ně odpovídám, jak a kdo. A společnost jako celek? Neexistuje něco jako celospolečenské vyrovnání se? Ne, to si myslím, že neexistuje. A takovéhle jaksi směřování k nějakému celonárodnímu postoji, to je podle mě vlastně neslučitelné s demokratickou společností, protože demokratická společnost je postavená na tom, že má různé části a ty různé části mají různé zájmy. A smyslem jaksi té demokratické společnosti není přijmout jeden jediný závazný narrativ o minulosti. To dělají autokratické režimy, jako je Rusko nebo Čína. Ale sjednotit se na hodnotách, skrze které na minulost nahlížíme. A ty hodnoty nepochybně na tom by měla být shoda, jsou demokratické a liberální. Zeptám se jinak, umíme vést tedy věcnou, neemocemi zabarvenou debatu o Mnichovu? Myslím si, že je to rozhodně lepší, než to bylo v době, kdy profesor Lukeš postoval nebo napsal prostě tady ta slova a že ta schopnost jako odhlédnout od vlastních emocí a respektovat názor toho druhého se zlepšuje. I když teda musím říct, že moje vlastní zkušenost teď přes léto z diskuzí o učebnici vlastně tomu úplně nenasvědčuje, ale přesto se snažím být jako optimista, že zkrátka jsou tady silné segmenty společnosti, které mají silnou chuť se domluvit a respektovat jiný pohled. Přesto pochopitelně během takzvané druhé republiky byli jsme okupováni, byla tady druhá světová válka, protektorát, děli se jako neuvěřitelná zvěrstva a neuvěřitelné věci. A když to posunu ještě potom k té době, co se dělo po druhé světové válce, odsun sudetských Němců a tak dále, zase zajímá mě obecně, po těch desítkách let je to velké téma i v politice, politici rádi to téma otevírají, používají ve svých projevech, předvolebních kampaních, bez hodnocení toho, co bylo nebo nebylo správné. Co to podle vás svědčí o našem vyrovnávání se s minulostí, že právě třeba toto téma je tak citlivé v české politice a v české společnosti i dnes? Naznačuje to, co tady jste zmiňoval a zmiňoval profesor Lukeš, a to určité nezvládnutí vztahu k minulosti, protože debata o minulosti je naprosto v pořádku a je prostě integrální součástí veřejné debaty. Je to součást toho, jak se vymezujeme, prostě součást naší identity, to, jak se vnímáme, jací jsme byli. Nicméně, pokud se ta debata příliš přesune na politická kolbiště, tak ztrácí racionalitu. A já bych byl velmi rád, kdyby politici přestali méně mluvit o minulosti a začali více mluvit o současnosti a budoucnosti, protože to je jejich úkol a minulost, ne že by nechali stranou, samozřejmě ne, ale aby o ní především mluvili historici, protože jim patří, nebo nepatří nikomu, ale oni jsou nejpovolanější k tomu, aby nějakým způsobem vykládali. A dostávám se možná k tomu, o čem jsme se bavili před chvílí, nebo na začátku, jestli to, o čem se teď tady bavíme, svědčí o tom, že se neumíme možná o té historii dobře učit, že o ní málo debatujeme a že potom právě i politici těch historických témat mohou zneužívat a mohou drnkat na nějakou strunu, možná někde hlubokou ukrytou v nás. Ano, to se samozřejmě může stát, ale zase je potřeba to vidět v kontextu a řekl bych, že u nás jsou tyhle snahy o politické využití a zneužití historie relativně slabší, než je tomu třeba u našich sousedů, u Poláků nebo Slováků, kde prostě tady ta instrumentalizace minulosti a jako jasná ideologická interpretace minulosti je daleko silnější a brání to prostě té svobodné diskuzi. Já bych řekl, že přes tyto turbulence u nás jako je silný konsenzus, aspoň v odborné obci, na tom, že historie má být otevřená diskuzi a nikoli závazná k jednotné interpretaci. Učitel, historik, didaktik dějepisu Jaroslav Pinkas je mým dnešním hostem. Posloucháte Osobnost Plus. Atraktivní hosté s vlastním názorem a moderátor Michal Rozsypal. K jejich rozhovoru se můžete vrátit také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Vy se také dlouhodobě věnujete zapojování filmu do výuky dějepisu, do výuky dějin. To je pro studenty a studentky na jedné straně asi atraktivní, na druhou stranu nevede to právě ke zjednodušenému pohledu na dějiny, černá bílá? Myslím, že ne, protože základem toho, jaksi našeho přístupu, já mluvím v množném čísle, protože to rozhodně není jenom moje zásluha, ale čerpám z řady dalších výzkumů svých kolegů a kolegyň, tak je vždy konfrontovat ty pohledy a ukázat právě to, že neexistuje nějaký jednotný pohled a pokud nám ta popkultura ten jednotný pohled nabízí, tak nám zároveň můžeme vybrat nějaký jiný, který ukazuje úplně odlišné téma. Podívejme se na to třeba na příkladu zrovna toho aktuálního tématu mnichovské krize, ke kterému existuje relativně dost filmů českých a najdeme tam, jak řekněme, filmy, které vycházejí z toho tradičního narrativu mnichovské zrady. To je třeba Masaryk, poslední z roku 2016. Tak ale filmy, které vlastně skutečně jak si tento mýtus problematizují a dekonstruují, což třeba je Zelenkovo Ztracení v Mnichově. A když se podíváme na tyhle dva filmy, tak dostaneme úplně opačný pohled na ten Mnichov. A pokud je vhodně didakticky připravíme, tak žáci dostanou prostě dva odlišné kulturní pohledy a můžou diskutovat o tom, který z nich je třeba relevantnější, nebo třeba který z nich se jim víc líbí. Prostě těch otázek, který tomu můžeme položit, je celá řada. Ale rozhodně bych neřekl, že to vede ke zjednodušování. Naopak bych řekl, že to vede k tomu, když to dobře použijeme, k určitému jaksi zvýraznění té multiperspektivity toho pohledu na dějiny. To ale tady vyžaduje to, aby divák, ať už student nebo jakýkoliv jiný divák, se podíval prostě na dva a více filmů s různou interpretací a ty nějak kriticky, analyticky srovnával. To je samozřejmě optimální situace, kterou ale v běžné výuce si jen stěží můžeme představit. Takže metodika, kterou jsme vyvinuli, pracuje spíše s ukázkami úryvků, které jsou, musí být dobře vybrané, tak aby se tam ten narrativ propsal do jedné, dvou scén. A k tomu samozřejmě nějaké úkoly a otázky, případně konfrontace s jinými zdroji, třeba právě s názory historiků, jako je třeba Igor Lukeš nebo Jan Tesář nebo Robert Kvaček. Těšíte se na nový film o bratrech Mašínech, který půjde do kin koncem října? Těším se na něj. Bude to určitě jako výrazný stimul pro diskuzi o Mašínech, to nepochybně. A jsem hodně zvědav, jaký obraz nám tady tvůrci připravili. Je to tak, že tyto historické filmy, byť jsou zjednodušené, byť samozřejmě musí pracovat s nějakou dramatickou a dramaturgickou zkratkou, že ale zvedají vůbec zájem o to téma, anebo když, a teď vůbec nevím, jak bude film o Mašínech vypadat, ale pokud nám nabídne zase nějakou interpretaci, tak bude spíše v nás ukotvovat nějaký dojem, nějaký pohled, nějakou interpretaci. Ono platí oboje a samozřejmě ten první dojem nebo první jakoby dopad, impact je ta emoce. Ono to vzbudí tu emoci a ta emoce může opadnout anebo může vést k hlubšímu zájmu. Takže pro pedagoga je prostě ten film přirozenou pomůckou, která pomáhá zvedat motivaci. Samozřejmě on by měl s tím filmem pracovat kriticky tak, aby nepřebíral jaksi ty narrativy, které ti tvůrci jaksi do toho filmu vložili. Z jejich pohledu je to naprosto legitimní. Film je prostě jako fikce, nebo hraný film je fikce, historický film je fikce, která jaksi nemá nároky na jaksi tu přesnost historickou, jako mají třeba historické studie, takže oni si můžou ty tvůrci dělat, co chtějí, ale my jako pedagogové s tím musíme pracovat kriticky. Zmínil jste tady Masaryka a Ztracení v Mnichově na druhé straně. Máte ale příklad nějakého filmu, který dobře pracuje s tou filmovou zkratkou a přitom ukazuje tu historickou událost nebo ty historické události v tom širokém kontextu a bez té jedné či druhé interpretace, který obstojí samostatně? To je, ano, i takové filmy existují, ale je to vzácné. Takový film, říkáme mu jako v uvozovkách stroj času, který vás vlastně vezme a přenese jakoby do té situace a jistě i takový pohled je nutně jako reduktivní, ale prostě je korektní z hlediska třeba nějaké historické interpretace. A kdybych měl dát příklad, tak já mám velmi rád filmy o kolektivizaci venkova, českého venkova 50. let 20. století a to je zajímavý segment filmu, protože oni tam vznikaly dvě, jakoby, když to zjednoduším, dva klastry. V 50. letech hrubé budovatelské agitky, které říkaly, jak je to skvělý a nic lepšího než družstvo být nemůže. A v 60. letech často titíž tvůrci tvořili velmi kritické snímky. Ve veřejnosti asi nejznámější Jasného, Všichni dobří rodáci, ale já osobně mám radši Kachyňovu Noc nevěsty, protože to je podle mě naprosto geniální obraz toho, jak prostě ten proces probíhal a jsou tam všechny perspektivy. Perspektivy těch sedláků, perspektivy jejich žen, jsou tam genderové perspektivy, perspektivy těch kolektivizátorů. Prostě je to opravdu velmi komplexní obraz toho, co byla kolektivizace. Pedagog, didaktik a historik Jaroslav Pinkas je mým dnešním hostem v pořadu Osobnost Plus. Na jednu stranu tady máme tedy výuku dějin, na druhou stranu interpretaci při tom badatelském stylu výuky, kdy tady máme nějaké historické podklady, na základě toho by studentky, studenti měli být vedeni k tomu, jakým způsobem o dějinách přemýšlet a jak je interpretovat. Znamená to, že v takovémto případě klademe obrovské nároky a možná vlastně moc na bedra učitelů, na bedra jednotlivých kantorů? Je to dobrá poznámka a je otázka, jako jestli je to moc. Já si myslím, že to by mělo patřit k výbavě učitele, aby byl schopen vést žáky badatelským způsobem k jaksi zodpovídání otázek a poskytoval jim kvalifikovanou zpětnou vazbu, ať už jaksi odbornou, expertní nebo didaktickou. To je samozřejmě nesmírně těžké a daleko pohodlnější je stoupnout si k tabuli a prostě odvyprávět ten příběh, prostě, který někdo napsal do učebnice a časem se prostě člověk osvojí jaksi to charismatické vyprávění a vyprávění samo o sobě je vlastně docela atraktivní prvek a když je člověk dobrý vypravěč, charismatický učitel, tak těm žákům se to může líbit a bavit je to. Můžou dokonce být naprosto ustrnutí. Jestli si vzpomenete na scénu z obecné školy, kde Igor Hnízdo vypráví tak charismaticky o upálení mistra Jana Husa. Ale to není ten správný způsob výuky dějepisu. No ale víte možná, na co narážím, nebo tušíte, protože když budu mít tady velký prostor pro interpretaci a budu klást nároky na učitele, tak se může stát logicky, že když bude za katedrou stát někdo, kdo relativizuje pravdu, relativizuje fakta nebo hodnotí režim před rokem 89 jako správný a ne zločinecký, kdo by označil okupaci sovětskými vojsky v roce 68 za bratrskou pomoc, no tak to je přece interpretace, kterou v demokratických režimech asi úplně nemůžeme respektovat. Rozhodně ne. Učitelé jsou vázáni nějakými normami legislativními, které jim prostě mimo jiné předepisují, aby používali nejnovější vědecké výsledky. A to, co tady naznačujete, prostě nepatří do diskurzu odborné vědy. Takový člověk by tam nemá co dělat. Samozřejmě občas v médiích jako zachytíme, že ten učitel či učitelka prostě provedli to či ono. Ale je to jako v každé jiné profesi, prostě tam jsou taky černé ovce a měly by být nějaký mechanismy, jak tyto lidi prostě odfiltrovat z českého školství. Ale není to podle mě důvod k tomu nedat těm učitelům autonomii a zodpovědnost a nechtít po nich tady ty velký výkony. Vy jste pro Echo řekl, demokracie je diskuze a podstatou diskuze je, že se střetávají kontroverzní názory. Pokud budeme nejen dějiny, ale jakékoliv další společensky závažné otázky traktovat autoritativně, tedy tak, že autorita určí jejich význam, pak nejsme v demokracii, ale v autoritativní nebo totalitní společnosti. Konec citace. Nemůže to ale právě vést k té relativizaci pravdy a relativizaci faktů? Ne, myslím, že ne. Nemůže. Opravdu ne, protože součástí toho, abyste mohli interpretovat, je přece znalost těch faktů, je přece základní jako expertní vybavenost a ten učitel by měl být jako expert. Probíhající revize usilují o mnohé, ale rozhodně ne o redukci expertní přípravy učitelů. Ta musí zůstat zachována. Učitel samozřejmě není historik, ale měl by být velmi dobrý znalec dějin. Čili nemůže to vést k nesmyslům typu, že někdo bude říkat, můj kontroverzní názor je, že země je placatá, že okupace v roce 68 byla bratrská pomoc, protože to nejsou kontroverzní názory, to jsou prostě nesmysly. Přesně tak. Tím rámcem, ve kterém se pohybujeme, je pořád jako nějaký osvícenský rámec důvěry v expertnost vědy. A ta věda nám prostě říká, že země není placatá a že okupace v roce 68 nebyla bratrská pomoc. Tak jak sledujete výuku nejen dějepisu na českých školách, zvedá se ta kvalita? Lepší se ta úroveň podle vašich zkušeností v posledních letech? Když budu mluvit za své zkušenosti, které jsou omezené, tak rozhodně ano. Ale tady to je spíš otázka na Českou školní inspekci, která má skutečně jako relevantní vhled do toho celku. Já se setkávám především s těmi učiteli, kteří chtějí změnit svou výuku a kteří pracují na sobě, což je dnes už opravdu velmi rozsáhlý segment. Ale musím přiznat, že to rozhodně není jako celek českých učitelů, řekl bych tak 10%. Jaroslav Pinkas, pedagog, didaktik dějepisu, historik, byl mým dnešním hostem v pořadu Osobnost Plus. Já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání. A ještě dodám, že k tomuto rozhovoru se můžete vrátit na našem webu plusrozhlas.cz, v mobilních podcastových aplikacích nebo v aplikaci Můj rozhlas, anebo také k videozáznamu na YouTube kanálu Českého rozhlasu Plus. Od mikrofonu se loučí a dobrý poslech dalšího vysílání přeje Michal Rozsypal.